Gutaj 59,90, vepřové špekáčky 64,90 a šunkový salám 99,90 za kilogram. Rabit trhový Štěpánov. Ta správná chuť. Zbavte se suchého a dráždivého kašle již do 30 minut. Stopex je první a jediný lék v tabletách s účinnou látkou dextrometorfan, určený výhradně na léčbu suchého a dráždivého kašle. Stopex je malá, snadno polikatelná tableta pro pohodlné užívání kdekoliv. Stopex, stop suchému kašli, již do 30 minut. Lék k vnitřnímu užití. Čtěte pečlivě příbalovou informaci. Miláčku, podívej, sleva 60%. A tady dokonce 80%. Jistě, ve Focus Optik máme totální výprodej. Slevy až 80% na sluneční brýle a dioptrické obruby při zhotovení kompletních brýlí. A to i na kolekce roku 2013. www.focusoptik.cz a uvidíte. Chcete nový rok bez rizika? S bezpečnou volbou správného prezidenta vám nepomůžeme, ale s bezpečným alkoholem ano. Vyzkoušejte prověřenou slivovici Agnes v košer kvalitě přímo